Takže ahoj, tady je Veronika Diamondberg a já vás vítám u dalšího dílu našich tutoriálů. Je to díl druhý, já vím, úžasné. A dneska si ukážeme vlastně takový textový efekt, nebo on to není efekt, prostě text. Nebo víte, co já vám ukážu několik textů, jaký můžete, jaký jste mohli vidět v mých videích, nebo můžete vidět samozřejmě. Já vám teďka dám ukázku některých, co vám budu ukazovat. It hurts. Shivers. Shivers. Move us, better never end. No, a jdeme na to, takže první efekt, co bych vám tak ukázala, je... Já nevím, jak bych vám to prostě nazvala, já vám to prostě ukážu. Dejme tomu, že bude takhle dlouhý. Napíšeme si sem... bagr. Tačné. Tak, a třeba tady můžete... Já to obvykle využívám v mých videích, že si tam nechám tady ten areál, prostě normální text. Jinak všechno tady to, co tady budu předvádět, je myslím si, že z normálního Sony Vegas, já jsem chtěla říct vanilla, jo? Minecraft incoming. Nevadí. Takže si pohraju s tím tracking a dám ho blíž k sobě, že prostě ono to vypadá, no tohle vypadá dost vlastně, ale prostě tohle to se mi líbí víc než třeba tohle to nebo. Já to dávám vždycky blíž k sobě, protože se mi to prostě líbí. A vlastně je to tak, že tady si dáte, buď to shadow, ale já spíš doporučuju to outline. Tady nejde, počkat. No to neskoho nevidí. Takže si dáte outline. Tady si vyberete, jakou chcete barvu, můžete tam dát jakoukoliv, já tam mám černou. A vlastně já to dávám vždycky všechno na max, protože se mi to takhle jako líbí. A potom tadyhle vlastně si dáte tu text color úplně dolů. A máte to vlastně takhle, možná tam dám teďka bílou, aby to bylo víc vidět. A zvětším to. A máte vlastně takhle jenom ten obrys toho bagger. A když tam do toho dáte ještě hezký prostě coloring, já tam teďka nějaký flaknu, aby se jenom viděli třeba to, no dobře, tak to je vidět úplného, ne, nepomoc prostě. To tohle, no, dejme tomu, trošku to přiblížíme, no, prostě bugger, krásný. No, to je jedno, takže to byl první efekt, co tak můžete vidět. Druhý je z posledního videa, Bad Machine, vlastně tak si napíšeme Bad Machine, ono bude prd vidět, nevadím. A vlastně tadyhle si tu background color dám úplně na max, nebo si s tím prostě pohraju, že to zůstane třeba takhle. Já jsem dám teďka ten, přímo ten font, co jsem měla předtím, jmenuje se Queen of Heaven. Sehnete si to na stránce dafont.com, já mám ji tam do popisku. A jo, přesně tady. Zase si trošičku oddálíme to tracking, jen přiklíčíme, nebo je to tak docela hezčí. Vidíším tohle. A teď dáme zase znova tu text color úplně dolů. A je to jakoby průhledný, takže teďka, když to pustím, tak prostě bude v tom Bad Machine vidět, jak utíká ten kůň, jakoby si mě rozumíte. A když to dám třeba úplně, tak jsem použila, no já vám nechci nic spojovat, ale to si taky jsem použila v jednom videu, tak teďka vlastně jsem to úplně jakoby zamaskovala. Je to podobný vlastně jako když máte masking třeba, ale vám teďka nebudu pojistlávat, no to je jedno, to je další prostě styl, jak můžete ten text jako tam dát. A třetí, já teďka trošku tápu v paměti, co bych vám tam ještě ukázala, protože já už sama teďka moc nevím. Ano, použila jsem to ve videu Hurts, takže si sem rovnou napíšeme Hurts. A vlastně je to docela jednoduchý, já vám teďka nevím, jaký bych tam měl. Dám znovu ten font, basic title font. Zvětšíme to. Možná tam mám trošku, abyste líp viděli. A teďka dám vlastně, myslím, že to byla outline, dám jí stejnou barvou, jako byl tam text. A trošku si pohraju s tím, no vidíte, už teďka je to hezký, ale třeba ještě trošičku. Takhle, takže to je takový efekt, jako že to svítí. Nemusíte tam vůbec dávat tady tu background color, co jsem tam dala čistě, abyste líp viděli. Můžete to dát úplně na max a třeba i takhle to může být a můžete si s tím prostě pohrát jak chcete. Jo. Pohrát jak chcete a vytvořit vlastně vaší... Ne, nic radši, já. Takže tak, já už nevím, co jiného bych vám tak ukázala.
můj oblíbený teda na text, transition na texty je teda tady od New Blue Fix, jestli to nemáte, tak vám neporadím, ale tady to Coming at ya, protože taky je zajímavý. A někdy si, no tak to je trošku divný, ale jsem si myslela prostě, že to takhle bafne. No a kdybych neměla takové lidi, tak to budete vidět. Dobře, tak to budete vidět líp. Prostě tak jako zvláštní transition, no. Nevadí, a pak ještě, no, teď ho zase já nenajdu, já to tady budu hledat půl hodiny, protože já vždycky zapomenu, v jakým tomtom je, tomtom. Počkat, tady, jo, grady, ne. Tohle, ano, linear vibe, vlastně já používám nejčastěji to default. A třeba to jsem měla právě, že v tom Hertz. A můžete se tady pohrát s tím feather, nebo si můžete to otočit, že se to bude jakože takhle nějak, ale já to nechám takhle na nula. A vidíte, že já teďka trošičku zkrátím, abych vám to mohla i pustit. No, vidíte, že to takhle jakoby, že to pad machine jakoby zmizí a překryje to to Hertz. No. Takže tak, to jsou nějaký taky tři typy textů, prostě co můžete použít ve videích. Nevím, co jiného bych vám tady tak ještě ukázal, takže to bude asi všechno. Kdybych na něco zapomněla, tak to ještě tak dodatečně natočím a třeba udělám ráplok, já nevím. Znova platí, že mi pište do komentářů, jestli chcete vědět, jak se dělá nějaký efekt. Prosím, jenom moje video. Jestli tam dáte nějaký cizí video, tak to já nebudu vědět. To bylo všechno a zatím ahoj.